Ahoj, děti! Jsme na straně nadepsané s, prázdný kruh a pustíme se do prvního cvičení. Prosím, přečtěte mi zadání. Jasný, to bylo lehké, opakuj. Tak opakovat budete po mně básničku k písmenu s. Jdeme na to, jste připraveni? Fajn, děkuji. Malí sloni, ti se mají. Od rána si s míčem hrají. Posnídají dobroty. Prchují se choboty. Výborně, jde vám to. Tak, učíme se písmeno S, pojďme písmeno S v této básničce vyhledávat. Vememe to pěkně odleva od prvního řádku a já takhle pojedu a vy mě řekněte vždycky stop, když narazíme na S, jo? Tak fajn, jedeme. Slo... He, dobrý, děkuji. Tady ve slově sloní. Tak jdeme dál. No, fajn. Ještě, že vás mám. Tady se mají. První řádek, dobrý. Druhý řádek. Odran. Teď jsem selek. Někdo na mě tak houknul, to stop, pozor. Ale dobře, že jste mě na to upozornili. Si. A hnedka zatím další, jo, tak proto to bylo tak důrazné, stop. Mhm. Si s míčem hrají, mhm. posnídají. Jo, že se mám vrátit? Aha, a jo tady uprostřed. Děkuju, posnídají dobroty. Hned na začátku, děkuji. Sprchují se, jo? Se choboty. No, jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm. Máte jich také sedm? Fajn. Tak, jsme našli všechna S, která se v básničce nacházela. No a dáme si tu básničku ještě jednou a sledujte ty obrázky. Tak, opakujte. Malí sloni ti se mají. Od rána si s míčem hrají. Posnídají dobroty, sprchují se choboty. Tak, a teď vyzkouším, jak jste si básničku zapamatovali. Tak, nejdříve společně, ano. Tak, malí sloní ti se mají. Od rána si s míčem hrají, posnídají dobroty, sprchují se choboty. Výborně. Zkusíte to sami? Tak podle obrázku. Vy sami. Dobře, tak já to po vás ještě zopakuji. Malí sloni ti se mají, od rána si spolu hrají, posnídají dobroty, sprchují se choboty. Výborně, a máme básničku, kterou jsme se naučili z paměti k písmenu S.